Nevím. Tak, holky, jste jo, jo, ještě vybíráme, chviličku. A asi jsme vybrali? Jo, myslím, že tuhle pohádku? Mm -hmm. Tak jo, máme vybráno. Dobře, A co, to, co to máte za knížku? Takže je to knížka uh, Krása nesmírná, jsou to ruské lidové pohádky. Ještě pamatuju. Takže ruské lidové pohádky, no já jsem na ně v podstatě vyrostla, takže proto mám vztah k těm ruským pohádkám, jsou moc pěkné. Myslím si, že dneska už se moc nečtou, takže bych ráda přiblížila i dnešním dětem. Super. Tak a, a vybrali jste... jsme pohádku o překrásné Vasilise. Teda. Dobře. Patrička vybrala pohádku. A chceš to někomu věnovat, tu dnešní pohádku? Možná jo. Tě, koho pozdravíme a... Jo, ráda bych ji věnovala své kamarádce. Marušce od zeleného stromu, bude vědět už. Ahoj Maruško, moc tě zdravím a tady ta pohádka je pro tebe. A samozřejmě pro všechny lesní kamarády. Ano, pro všechny lesní kamarády a mě říkají Helča. A pro všechny Rusy. <laughs> <laughs> taky, důle. taky. Tak, jo, tak, jdeme na to. Jdeme na to. Tak, jinak mám tady teda vedle sebe ještě jako přímo naživo posluchačku, posluchačku, jmenuje se Patrička, takže ta bude poslouchat to moje čtení. vlastním kamarádům řekni ahoj. Ahoj. Tak, pustíme počkej, se do toho. Počkej. Patrý, se jak idiotek, jo? Jako nic, nic mm -hmm. na tím není, že tě to úplně přirozeně, představ si tam nějakého kamušek, který ho zdravíš, ty jsi taková moc, a to na tím videu je strašně vidět, že bych taková, ahoj, <laughs> jo. jo. Pane, to já to řeknu znovu, jo. Patí, pozdrav všechny kamarády. Ahoj. A už je, jdeme na to. Jdeme na to. Tak, o překrásné Vasilise. Za dávných časů žili v jednom carství v malé chaloupce dědeček a babička s dcerkou Vasiliskou. Žili dobře, ani kuřeti nikdy neublížili a přece na ně dolehlo neštěstí. Drahá matička se roznemohla. Když cítila, že smrt je na blízku, zavolala Vasilisku a dala jí malou panenku. Poslouchej, ceruško, řekla. Opatruj tuhle panenku a nikomu ji neukazuj. Kdyby tě potkalo neštěstí, dej ji najíst a zeptej se jí na radu. Panenka se nají a uleví tvému hoři, ceruško. Políbila Vasilisku a umřela. Stařec tesknil, rmoutil se a pak se oženil po druhé. Chtěl Vasilisce nahradit matku, ale zatím našel jen zlou macechu. Macecha měla dvě dcery, zlé, hloupé a rozmarné. Měla je ráda, laskala se s nimi, za to Vasily se jen strpčovala život. Dívce se teď špatně vedlo. Macecha a sestry stále nadávali, zlobili se na ní, mučili těžkou prací, aby zhubla, aby jí krásné líce zdrsněly od větru a slunce. Celý den nebylo slyšet nic jiného než křik. Vasiliso, Vasko, Vasiliso, uvaž oběd. Uklid světnici, na dříví, podoj krávy, pracuj rychleji, koukej na svět trochu veseleji. Vasiliska všechno udělá, všem vyhoví, s každou prací ví si rady. A den ode dne je krásnější. Učiněná krasavice. V pohádce to nevypovíš ani slovem nevyslovíš. Vasilise při všem pomáhá panenka. Častně ráno nadojí Vasilisa mléko, zavře se do komůrky, počastuje panenku mlékem a přitom říká Napí se, panenko, napí, poslechni, čím já se trápím. Panenka se nají, potěší Vasilisu a všechnu práci za ní vykoná. Děvče sedí v chládečku, trhá kytičky a zatím už panenka záhony vyplela, vodu nanosila, v kamnech zatopila, zelí zalila. A ještě Vasily se ukáže bylinku, která chrání před sluncem. A tak je Vasilisa den ze dne spanilejší. Jednou otec nadlouho odjel z domova. Macecha seděla s dcerami ve světnici. Za okny tma, jako v hrobě, prší jen celeje, vítr skučí, Podzim se chýlí ke konci. Chalupa stojí v hlubokém lese, ve kterém žije Baba Jaga, co požírá lidi jako kuřata. Macecha rozdělila děvčatům práci. Jedna háčkuje krajky, druhá plete punčochy a Vasilisa přede. V celém domě zhasla Macecha oheň, jen jednu louč nechala dívkám, aby viděli na práci a šla spát. Březová louč praskala, praskala, až zhasla. Co teď? řekly macešiny dcerky. V celém domě není ani ohníčku a práci bychom měli dodělat. Někdo bude muset pro oheň k babě jaze. Já nepůjdu, řekla starší. Já háčkuju krajky. Vidím dost od háčku. Já nepůjdu taky, řekla prostřední. Já pletu punčochy, vidím dost od jehlic. A obě se dali do křiku. Vasilisa půjde pro oheň, vasilisa půjde, táhni k babě jaze. A vystrčili vasilisu z chaloupky. Kol kolem Černá noc v hustém lese skučí vítr. Vasilisa zaplakala a vyndala z kapsy panenku. Má panenko milá, posílají mě k babě jaze pro oheň. Baba Jaga poliká lidi, jen přitom kostičky křupají. Nic se neboj, řekla panenka, se mnou se ti nic nestane. Dokud jsem s tebou, žádné neštěstí tě nepotká. Děkuji ti, panenko, za laskavá slova, řekla Vasilisa a vydala se na cestu. Kolkolem se tyčí hustý les, na nebi ani hvězdička. Jasný měsíc nevyšel. Děvčátko jde, strachem se třese a tiskne k sobě panenku. V tom kolem ní projel jezdec. Celý bílý na bílém koni, i postroji jsou bílé. Začalo svítat. Děvčátko jde dál, klopítá, co chvíli se uhodí o pařes. Copy jí zvlhly rosou, ruce prokřehly. V tom jede kolem druhý jezdec. Celý rudý, na rudém koni, i postroje jsou rudé. Vyšlo slunce. Polaskalo Vasilinu, Vasilisku zahřálo ji a vysušilo copy mokré rosou. Vasiliska šla celý den. Před večerem vyšla na palouk. Vidí chalupu. Plůtek kolem ní je z lidských kostí. Na plotě vysí lidské lepky, místo vracou lidské nohy, místo závod lidské ruce, místo zámku ostré zuby. Dívka strnula krve by se v ní nedořezal. V tom jede na koni černý jezdec. Na černém koni i postroje jsou černé. Dojel až k vratům a zmizel, jako by se do země propadl. Nastala noc. Tu všem lepkám na plotě zaplanuli oči, že bylo na palouku světlo jako ve dne. Vasilisa se zachvěla strachem. Nohy jí zdřevěnily, Nemůže se z toho strašlivého místa ani hnout. Náhle slyší, jak se celá země třese. Celá se v základech chvěje. To baba jaga letí v moždíři. Palicí se odráží, pometlém stopu zametá. Přijela až k vratům a rozkřikla se: Uf, uf! Čichám, čichám člověčinu! Kdo je tu? Vasilisa přistoupila k babě jaze, hluboce se jí uklonila a přepokorně pravila. To jsem já, babičko. Macešiny dcerky mě k tobě poslali pro oheň. Ale podívejme se, povídá baba Jaga. Tvá macecha je má příbuzná, no což. Zůstaň nějaký čas u mne, pracuj a potom uvidíme. Pak zvolala zvučným hlasem. Hej, mé závory pevné, otevřete se, má vrata široká, rozleďte se. Vrata se rozletěla. Baba Jaga věla dovnitř, Vasilisa vešla za ní. U vrat roste břízka, chystá se, že dívku vyšlehá. Nešlehej to, děvče břízko, já sama ji přivedla. Řekla baba Jaga. U dveří leží pes, chystá se, že dívku pokouše. Nech ji, já sama ji přivedla, řekla baba Jaga. V síni sedí kocour vrčoun, chystá se, že dívku poškrábe. Nech jí kocoure vrčoune, já sama ji přivedla, řekla baba Jaga. Vidíš, Vasiliso, ode mě se těžko utíká. Kocour škrábe, pes kouše, břízka oči vyšlehá a vrata se neotevřou. Baba Jaga vyšla do světnice, a roztáhla se na lavici. Hej, děvečko, černoočko, přines jídlo. Služka přiběhla a začala babě jaze snášet jídlo. Kotel boršče, vědro mléka, dvacet kuřat, čtyřicet kachňat, půl býka a dva pyrohy, ještě kvasu, medoviny, kořálky, až se v ní bába topí. To všechno baba jaga spořádala. Vasily se dala jen krajíček chleba. Tady máš Vasiliso Peter, Pitel Prosa. zrničko po zrníčku přeber, všechno smetí vyházej. Když to neuděláš, tak tě s ním, řekla baba Jaga a v okamžiku usnula. Vasilisa vzala krajíček chleba, položila ho před panenku a povídá. Panenko má drahá, najs se chleba a vyslechni, čím mi srdce usedá. Baba Jaga mi uložila těžkou práci. Hrozí, že mě sní, když to všechno neudělám. Patečko, nebojíš se? Nebo mm. mm, Ne. <laughs> Já ji když tak ukážu, protože ona je opravdu moc strašidelná. Ta, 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 no teda, ta je teda. Desná. Krásná. Jo. Tak. A panenka ji odpověděla. Jenom nepláč, nermuď se, radši si lehni a spi. Ráno bývá moudřejší večera. Sotva Vasilisa usnula, zvolala panenka. Síkorky, pěnkavky, vrabci i holoubci, přileďte na pomoc. Zažeňte od Vasilisi zlou moc. Sletila se hej na ptáku, proso přebírají, hlasitě vrkají, zrníčka do pitlíčku, ostatní do zobáčku přebrali proso, zrníčko po zrníčku a očistili je od smetí. Sotva práci dodělali, projel kolem vrat bílý jezdec na bílém koni. Rozednilo se. Baba Jaga se v tu chvíli probudila a ptá se Vasilisi. Tak co? Udělala z práci? Všechno je hotovo, babičko. Baba Jaga se rozčertila až hrůza, ale musela být sticha, Dobrá, zavrčela. Teď poletím na lov a ty si zatím vem tamhle pitel, je v něm hrách smíchaný s mákem, přeber ho zrníčko po zrníčku a rozděl na dvě hromádky. Když to neuděláš, tak tě sním. Pak vyšla na dvůr, zahvízdala a hned se k ní přivalil moždíř s palicí. Kolem projel rudý hvězdec, jezdec. Vyšlo slunce, Baba Jaga usedla do hmoždíře. věla ze dvora, palicí se odráží, pometlem stopu zametá. Vasilisa vzala kurku chleba, nakrmila panenku a povídá. Slituj se nade mnou, má zlatá panenko, pomoz mi. Panenka zvolala jasným hlasem. Hej, myšky hrabalky a tetky hryzalky, přiběhněte, kde jste která ze stodol a polí, ze sklepů a sípek? Seběhly se houfy myší. Za hodinu byla všechna práce hotová. K večeru prostřela děvečka černoočka na stůl a čekala na babu Jagu. Kolem projel černý jezdec. Nastala noc. Oči v lepkách se rozsvítily, stromy zapraskaly, zašumělo listí. To jede baba Jaga, kostlivá noha. Tak co, Vasiliso? Udělala, co jsem ti přikázala. Všechno je hotovo, babičko. Baba Jaga se rozlobila, ale musela mlčet. Dobrá, když je všechno hotovo, běž si lehnout, já si taky zdřímnu. Vasilisa šla za pec a slyší, jak baba Jaga po povídá. Roztop v peci, děvečko, pěkně prohrab oheň, až se probudím, tak Vasilisu upeču. Baba Jaga si lehla na lavici, ústa otevřela do kořán, přikryla se palici a chrápe, až se to v celém lese rozléhá. Vasilisa se rozplakala. Vyndala panenku, položila před ní kurčičku chleba. Má milá panenko, najes se chleba a vyslechni, čím mi srdce usedá. Baba Jaga mě chce upéci a sníst. Panenka ji vyložila, co má dělat, jak si vést, jak své neštěstí snést. Vasilisa skočila k černoočce a hluboko se jí uklonila. Pomoz mi, děvečko černoočko, dříví tuze nedávej, radši vodou zalévej. A tady si za to vem můj hedvábný šáteček. Dívka jí odpověděla. Dobře, má milá, pomohu ti. Budu hodně dlouho roztápět pec, budu babu Jagu lehtat na patách, aby tvrdě spala. A ty uteč, Vasilisko. Nechytí mě jezdci, nevrátí mě zpátky. Ne, odpověděla dívka. Bílý jezdec, to je jasný den. Rudý jezdec, to je slunce zlaté. Černý jezdec, to je tmavá noc. Ti se tě nedotknou. Vasilisa vyběhla do síně. Skočil k ní kocour vrčoun, chtěl ji poškrábat, ale Vasilisa mu hodila pyrožek. Nechal ji na pokoji. Seběhla se zápraží, vyskočil pes, chtěl ji pokousat. Děvčátko mu hodilo kousek chleba. Pes ji pustil. Vasiliska běží ze dvora. Břízka ji chtěla oči vyšlehat. Ovázela ji s tuškou a břízka ji pustila. Vrata se nechtěla zavřít. Vasiliska jim namazala petlice máslem a vrata se před ní otevřela. Dívka vyběhla do černého lesa. V tom kolem ní projel černý jezdec a v lese nastala tma tmoucí. Jak dojde domů bez světla, jak se vrátí do chalupy bez ohně, macecha chají s ní zaživa. I teď panenka Vasily se poradila. Vasilisa sundala lepku z hradby, a nasadila ji na tyčku. Dívka běží černým lesem, v lepce svítí oči, temná noc se světlem prozářila jako bílý den. Baba Jaga se probudila, protáhla se, vzpomněla si na Vasilisu a skočila do síně. Kocoure vrčoune, běželo kolem tebe děvče, poškrábal si Ale kocour vrčouný odpověděl. Deset let ti, babo, Jago, sloužím, a nikdy si mi ani kůrku chleba nedala. Za to ona mi dala pyrožek. Tak se mi pustil. Baba Jaga vyběhla na dvůr. Můj věrný pse, pokousal to neposlušné děvče. Ale pes na to. Tolik let ti sloužím a nikdy si mi nehodila ani kost. Za to ona mi hned dala chleba. Tak se mi pustil. Baba Jaga zvolala silným hlasem, břízko moje, břízko, vyšlehala si oči. Ale břízka odpověděla, deset let tady rostu a nikdy si mi větvičky ani provázkem nepodvázala. Za to ona mě opentlila hedvábnou stužkou. Tak se mi pustila. Baba Jaga běžela k vratům. Má pevná vrata, zavřela jste se? Chytila jste tu neposlušnou holku? Ale vrata jí odpověděla. Tolik let ti sloužíme a nikdy si nám do petlic ani vodu nenalila. Za to ona nás hned namazala máslem. Tak jsme ji pustili. Baba Jaga se rozlobila. Začala být psa, kocoura vyprášila, vrata polámala, břízu posekala. Utrmásela se celá, se uřítila a umořila. A Vasilisu nehonila. Vasiliska přiběhla domů, vidí, že v domě je tma. Macešiny dcerky vyběhly, hubují a nadávají. Kde jsi tak dlouho chodila? Proč si takovou dobu nešla se světlem? V celém domě se nám nedrží oheň. Křesali jsme, křesali a pořád nemůžeme oheň vykřesat. A když jsme ho přinesli od sousedů, hned nám v chalupě zhasl. Snad to s tvé světlo vydrží. Přinesli lepku do světnice. Oči v lepce upřeně hledí na macechu i na její dcery a spalují je jako oheň. Chtěli se schovat, ale ať skočili kam chtěli, všude je oči pronásledovali. Gránu je oheň spálil na prášek, jen vasily se neublížil. Vasilisa zakopala lepku do země a na tom místě vyrostl keř růží, rudých jako krev. Vasilisa už v tom domě nechtěla bydlet, a šla tedy do města a žila u jedné stařenky. Jednou jí povídá, je mi smutno sedět takhle bez práce, babičko, jdi a kup mi ten nejlepší len. Babička tedy koupila len a Vasilisa usedla k přádlu. Práce jí v rukou jen hraje, vřeténko si k tomu bzučí, souká nitku hebonkou a rovnou jako zlatý vlas. Vasilisa začala tkát plátno a utkala je tak, že by se mohlo navléknout do ouška jehly místo nití. A vybílila je, že bylo bílejší než sníh. Prodej to plátno, babičko, řekla Vasilisa, a peníze si nech. Babička se podívala na plátno a jenom vzdychla údivem. Kde pak, děťátko? Takové plátno může nosit jenom carevič. Odnesu je do paláce. Carevič spatřil plátno a podivil se. Co za ně chceš? zeptal se. Takové plátno se nedá zaplatit. Přinesla jsem ti je darem. Carevič poděkoval, obdaroval Stařenku a propustil ji domů. Chtěli Careviči ušít z toho plátna košile, ale nikdo se k tomu neměl. Byla to tuze jemná práce. Carevič si tedy zavolal Stařenku a řekl jí. Když si dovedla utkat takové plátno, jistě z něho dovedeš taky ušít košile. Stařenka odpověděla. To jsem já nepředla ani netkala, careviči. To všechno dívka Vasilisa. Ať mi tedy ušije košile ona. Stařenka se vrátila domů a všechno Vasilise vypověděla. Ta ušila košile, vyšila je hedvábím a posázela perlami. Stařenka odnesla košile do zámku. Vasilisa si Sedla k oknu a vyšívá na rámu. V tom vidí, jak běží k domu carský sluha. Carevič tě volá k sobě do zámku. Šla tedy do zámku. Když carevič spatřil překrásnou Vasilisu, zemdlel. Už se s tebou nerozloučím, řekl, budeš mou ženou. Vzal ji za bílé ruce, usadili po svém boku a hned byla svatba. Brzy se navrátil Vasilis syn otec a zůstal u dcery. Stařenku vzala Vasilisa k sobě a panenku pořád nosila v kapse. Tak tam žijí a jestli neumřeli, dodnes čekají, kdy k ním přijedem na návštěvu. Kaněc. To Spokojená? Jo. Spokojená tak doufám, že se to bude líbit všem ostatním lesním dětem a všem. A příště zase něco pěkného přečteme. Ahoj lesní děti, ahoj.